Takže nazdar lidi, zdraví vás Lokomotiva u nového pořadu Minecraft Revoluce. Nacházíme se momentálně ve verzi Minecraftu Alpha 1.0.4. Tato verze vyšla 9. června roku 2010. Přidala do Minecraftu Redstone, potom animovaný title screen, to znamená tady to menu. Byly přidány sněžní biomy, sněhový koule a potom ještě nějaký bugfixy. A to je vlastně všechno. Ještě bylo přidány nějaký Minecraft skin revert. Nevím, nějaký blbosti ke skinu, to si samozřejmě všechno ukážeme. Vytvoříme si nový svět, na kterým od teďka budeme hrát. A budeme hrát normální, klasický Minecraft. Nebo ne? Toto je Minecraft 1.0.4, samozřejmě verze Alpha. Tehdy Minecraft nebyl takový, jak ho známe dnes. Prasátka měla normální rypák, ne 3D rypák. Potom generování světa bylo úplně někde jinde, než je teď. S ovcí, pokud jste chtěli dostat vlnu. Stačilo na ní takhle bouchnout a máte vlnu. Z vlny se tenkrát nedalo dělat vůbec nic, postel tady ještě nebyla, endermeni taky ne, dokonce ani nether a takový ty věci, které dnes bereme jako samozřejmost, ještě tehdy v Minecraftu neexistovaly. Dokonce přišla i taková divná funkce animování skinu, nevím, jak se vám to líbí, mně se teda moc nelíbí. A taky tady prší, nevím teda. Aha, tak ono je to asi tak udělaný schválně, nevím. Vidíte, že už je tady ta animace deště, nebo nevím. Je to taková před animace deště, nevím. To je úplně jedno. Takže, teďka mám nějak jeblou ruku, to nevadí. Jak vidíte, bugů tady bylo ještě tenkrát dost. Je to přece jedna z prvních verzí Minecraftu jako survivalu. Samozřejmě survival test a classic, Minecraft classic, to vůbec do toho nepočítám. Ale toto byl úplně taková ta první verze Minecraftu, rozpoznatelná vůbec. Jinak samozřejmě nemusím říkat, že tady byl přidaný dirt block a stone block a takový blbosti, gravel a diamanty, to už tady všechno samozřejmě bylo. Ale jak říkám, takový ty menší blbovinky, jako jsou ty postele a třeba ty glass pane a takový blbosti, tak to tady ještě není. Mám teda, mě ta ruka docela štve, že ho mám tak divně. Divný. Jak vidíte, ještě se to dá, no ještě to není prostě Minecraft, nebo je to Minecraft, je to, spousta lidí třeba tu verzi hraje doteď. Já jsem ji taky ještě hrával, když jsem tenkrát ještě neměl koupený Minecraft, tak jsem si stáhnul Alfu, myslím, tu si pak později ukážem, toto je ještě starší Alfa. A zkusíme se teda kouknout po tím sněžným biomu, který by měl být v této verzi přidán. Ale uvidíme, no. Takže tak, no. Jinak, nebudeme teda nikam chodit, uděláme si první kraftící blbosti. Určitě se ptáte, proč nedržím shift a to. Jde o to, že ještě tady ty různý point kliky ještě nefungovaly. Takže tak, takže toto snad všichni znáte, tady ty základní recepty. Ty už samozřejmě v Minecraftu byly, bez něj by prostě ani Minecraft nešel. Uděláme si krumpáč. Nástroje a to všechno, to se prostě zachovává a myslím si, že je to samozřejmost, protože bez toho by asi Minecraft nefungoval. My si postavíme tady takovouhle krabici, dá se to tak nazvat, protože je to tak. A tím nemusíme stavět nic jakože převratného, dokonce tomu asi nedám ani okna, protože materiálu je skutečně málo. Tak,
Jinak Minecraftovský den v tu dobu trval 10 minut, úplně přesně, úplně na tutovku, úplně přesně 10 minut. Teďka nevím, jak to je v momentálním Minecraftu, tam je to myslím nějak 12 minut už. No, myslím, že už je to jakože zdelšený, ale nejsem si tím úplně jistý. Ale tak... Myslím si, že na délce dne nikomu za stolik nezáleží. Uděláme si teda dveře, to už tady samozřejmě taky bylo. A nějak tu podlahu, jinak vidíte, že tady ještě nejsou animace otevírání dveří, jo. Ještě to tady prostě není. Takže tak. Jinak si samozřejmě říkáte, proč neslyšíte hru. Je to tím, že v této verzi ještě nešel nastavit zvuk. Takže já jsem ten zvuk vypnul, protože by Minecraft jinak strašně řval. Takže proto. Takže za to se vám omlouvám, ale zvuk bude slyšet až v pozdějších verzích. Vůbec mě nezajímá, že se vám třeba toto video nelíbí. Mě toho prostě baví dělat a jsem rád, že jsem se prostě rozhodl pro to, protože Minecraft, ta historie toho Minecraftu žije sama, prostě sama. To je prostě paráda, jak takováhle hra vznikala. Tak. Tak, takhle tupě si to vymačkáme. A uděláme si tady důl a půjdeme zkusit štěstí o uhlí. Takže uděláme si nějaké styky. Takhle to. A uděláme si... Tady ještě existoval takový bug. Doufám, že si ho... Možná, že si ho někteří pamatujete. Že... Fuck. No, tak. Že vlastně šlo líst, já vám to ukážu. Že vlastně šlo líst, jste si dali žebřík tak a tak a mohli jste takhle líst. To je určitě, no, je to prostě bug, ale takhle to fungovalo, no. Mohli jste mít žebříky takhle, takže to byl, na to třeba rád vzpomínám, protože jsem musel dělat o mnoho míň žebříků a byl jsem někdy i za to docela rád. Takže... Děláme další žebříky, protože to uhlí je hold potřeba. Tady v Minecraftu najít uhlí v tuto dobu, tak to bylo opravdu jakože umění, protože to uhlí fakt moc nebylo. Tak koukám, že máme furt málo dřeva. Takže to bylo fakt umění najít to uhlí. A jinak jste si taky mohli všimnout v menu, že jste si nemohli organizovat ty světy. Tak jak chcete. Bylo tam pouze 5 slotů na ty světy. Toť vše. A to je vlastně všechno. A... No. Někomu to může vadit. Mně to třeba za stolik nevadí, ale... Jako... Dá se to vydržet, takhle bych to řeknul. Tak, tady jsme u šutru. Tak. Tak, a jdeme hledat uhlí. Je tady sice docela malá pravděpodobnost, že nalezneme uhlí. Vidím, že teďka asi nic nevidíte, protože tenkrát v Minecraft byl ještě hrozně temnej. Takže proto jdu docela... Jako bych se nerad držel tady v těch prostorách. Uděláme si samozřejmě dřevěnou sekerku, aby nám šlo to kácení. No, mohl jsem si udělat kamenou. Budiš, to je úplně jedno, jinak si samozřejmě můžete všimnout jiných textury, prostě bloků. Tohle z toho je ta stará dobrá textura. Jo, já nevím, mně se třeba aj docela líbí, i když je taková hodně světlá. Samozřejmě teďka mluvím o textuře cobblestoneu, kdo neví. Jinak ještě jste si mohli všimnout, že tady není hunger bar a jídlo tady doplňuje rovnou zdraví. Takže se to dalo používat jako taková v úvozovkách lékárnička. Jinak ničení bloků zůstalo asi u stejné rychlosti, nepociťuju, že by to bylo nějak rychlejší nebo tak nějak, ale pro mě je to stejný. Tak, za chvíličku nám asi bude zapadat slunko, já teda teďka nevím.
A no, musíme jít najít to uhlí. Protože bez uhlí je docela problém. Tak. Takže. Že jsme byli bez uhlí, tak to by bylo špatný. Já teda zkusím něco najít v terénu. Že teďka ještě někam půjdu, najdu nějakou skálu a zkusím to tam někde najít. Uvidím, třeba budu mít štěstí, protože tamhle vzadu něco vidím. Takže uvidím, no. Tak, já chci uhlí, prosím. Tady to uhlí fakt, jako kdybyste hráli normální verzi, tak už tady to uhlí někde určitě najdete. Ale tady v této verzi to uhlí bylo docela vzácný. Tak. Ještě si zkontroluji nastavení. Mám easy. Bude asi stačit. Tady zase nic nevidíte, co? Tady už byste... Jo, hele, našli jsme uhlí. Paráda. Tenkrát ještě nešlo uhlí udělat s vypálením dřeva. Jsou samozřejmě všechno novinky. Takže jsme si museli uhlí obstarat tak, že jsme ho prostě našli a vytěžili. Takže paráda. Vypadá to, že možná tuto noc přežijem. A... Fuj, co to bylo? Já jsem se lekl. Oh, sakra. Stmívá se. Rychle. Stmívá se. Sakra, já nemůžu sprintovat. Fuck. Ty tady se stmívá docela rychle. Ježiši, to je hnusný. Rychle, schovat se. Schovej se. Torče. Rychle. Tak. Blik. Sakra, to nějak málo svítí, ty torče. Fakt, že jo? Fuj. Svítí to málo. Nevadí. OK. Takže vypadá to, že jsme přežili první noc. Já se s vámi loučím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Další verzi Minecraftu bude určitě v dalším díle. Budeme hrát asi na stejném světě, uvidím, ale asi jo. Takže pokud se vám toto video líbilo, rozhodně nezapomeňte lajknout, nezapomeňte odebírat můj kanál pro další videa, i když mě to vlastně teoreticky jedno, já budu tuto sérii natáčet nadále, i kdyby se nechumelilo. A já se s vámi loučím a zase někdy, ahoj!